O čemže je Trivandrum aneb Záblesky ze světa za kouřovou clonou? Ta knížka je hodně, řekl bych, hluboká. Hlavně jakoby četou červenou nití, která se táhne románem, je hledání vlastního místa v životě. Hlavní hrdina tam hodně hledá smysl, jak projevit do svého života, jak zaujmout vlastní místo v životě, což bylo jistou dobu i hodně moje velký téma vlastní, takže jsem to tak nějak objevoval současně s hlavním hrdinou. Až mě vlastně ten hlavní hrdina, já jsem po něm chtěl, aby se choval jako podle nějakých mých ideálů, zjistil jsem, že já vlastně ty ideály třeba úplně taky nedodržuju, takže jsem, že mě vlastně ten hlavní hrdina donutil potom, abych ustoupil z některých svých jistot a otevřel se nějakým jako novým věcem. A to bylo takový jako kolo, takže já jsem to potom zase chtěl víc po něm, on to chtěl zase víc po mně, takže to je jako ve zkratce, o čem je ten román. Pak je tam ještě jedna velká hlavní postava a ta zase řeší spíš nějaké svoje bolístky. A celkově si myslím, že ta knížka dává příležitost k reflexi vlastního života, kam člověk kráčí, protože jedna věc je jako, že může někam kráčet, ale pokud ten směr není správně, tak může mít sebe rychleji, ale nějak nám to jako nepomůže, možná to může být i kontraproduktivní. No a možná jakoby vás napadne, jaký spojení je s ekologií vlastně, protože já hodně propaguju individuální ekologii na blogu Bejkův Mluz a tahle knížka vlastně se jeví takhle z toho, jak jsem ji představil, že je to něco hodně, dejme tomu, duchovního lomeno osobní rozvoj, ale ona tam, ta ekologie, lehce taky, je tam spíš jako v kulisách. Ale proč mě dávalo smysl napsat takovouhle knížku, tak jedna věc je, že prostě to bylo ve mně a potřeboval jsem to ze sebe dostat. Ale druhá věc je to, že zastávám názor, že když člověk není sám se sebou v pohodě, tak kope do okolí, ať je tím okolím myšleno on sám, jeho kamarádi, rodina, prostě lidi obecně, ale i ta příroda. Takže tím, že si přečte někdo tuhle knížku a dá mu to nějaký nový náhled na život, nadhled na jeho vlastní život, na jeho vlastní směřování, tak to může pomoct vlastně, aby jsme se všichni chovali líp k sobě navzájem a i k té přírodě. Takže vlastně ekologie, ono, ekologie, že to slovo pochází z řečtiny a znamená to domov. Takže pokud jsme doma tady, tak jsme doma i na zemi a asi ji nechceme úplně škodit, jako nechceme škodit sobě. No, proč jsem zvolil název Trivandrum a ne Záblesky ze světa za kouřovou clonou? Já pominu to první zvláštní slovo, to by bylo asi na díl, ale ty záblesky ze světa za kouřovou clonou. Mně totiž přijde, že nám se ten život jako snaží říct, snaží ukázat mnohdy, kam třeba směřovat, co nedělat, nebo naopak co dělat. Přichází to v různých náhodách. Říká se, co mi líbí Paulo Coelho, třeba říká, že co se stane dvakrát, tak to není náhoda. A proto jsou to vlastně ty záblesky, že je to něco, co se k nám dostává od někud, z nějakého světa za kouřovou clonou, protože my máme oči, ale vidíme jenom vlastně to, co nám ty oči dovolují vidět. Nevidíme infrazvuk, nevidíme ultrazvuk. Takže vidíme jenom maličkou výseč z viditelného spektra, z elektromagnetického vlnění. To samé s vnímáním sluchu a s dalším vlastně vnímáním, takže rozhodně to, co vidíme, není všechno. A tam je právě ta symbolika s tou kouřovou clonou, že my si vlastně myslíme, že něco vidíme, ale k nám se to tak jako dostává od někud, z nějakého toho světa za kouřovou clonou, s kterým se v té knížce pracuje, hlavní hrdinové na něj často narážejí, nebo k ním právě přicházejí různý vhledy z toho světa.
A to slovo Trivandrum si nechám na někdy jindy. Celý je to zasazený do jakýsi pohádkový reality. Pohádkový reality proto, že mi to přijde takový jako jemný a hezky se mi to psalo. A druhá věc je, že nám to taky dává jistý nadhled. Nebo mě to dávalo ten nadhled při tom psaní a tomu čtenáři to dá taky jistý nadhled, když se to bude číst, protože mi to umožňuje nebejt tak třeba ofenzivní, že to nikoho nemusí ani urazit, vlastně, jo, když si, nebo urazit. Nemusí se cítit, že je třeba na něj vyvíjen nějaký tlak, že je to na stíl, protože si čte vlastně příběh, který je jakoby vzdálený, takže na první pohled to působí jako pohádka, jenže ono to pak na něj začne taky působit nějak jinak, začne to brnkat na nějaký struny, na nějaký nespracovaný věci, nebo mu to dá nějaký nový informace, ohledy. A v tu chvíli ten román, ten příběh začne působit. To moje kniha blízká. No, to si myslím, že kniha bude blízká každému, kdo je kolem třicítky a začíná řešit vlastně s tím životem dál. Protože mnohdy je to doba, kdy se člověk přestěhuje od rodičů, začne žít sám a v tu chvíli začne vlastně objevovat tak nějak sám sebe, začne ze sebe dávat pryč ty názory, co třeba na něm ulpěly z domova. Už neříkám, že musí být vždycky špatný, ale prostě vždycky nějaký jsou, nemusí být naše. A v tuhle chvíli začneme třeba objevovat to, že jsme vystudovali něco nebo pracujeme někde a vůbec to vlastně nechceme dělat. Takže nám to připadá takový nesmyslný a v tu chvíli začínáme přemýšlet, co s tím. Někdo tomu říká třeba krize středního věku. Asi se to dá nazvat. A tahle knížka je právě na tuhle chvíli, si myslím, ideální. No, takže teď si myslím, že je ta správná chvíle na to, aby ses vydal do světa za kouřovou clonou a abych ti s tím pomohl. Tak, nebo to je taková vzájemná podpora, protože já ti můžu pomoct s tímhle. Můžu ti dát krásný příběh, který tě může někam popostrčit. A ty mi zase můžeš pomoct ten román teďka pustit do světa, protože na vydání té knížky potřebuju peníze. A mám na Doniu crowdfundingovou kampaň. V rámci té kampaně potřebuji vybrat peníze na práci lidí kolem té knihy, knižního týmu, takže korektor, redaktor, sazeč, grafik, ilustrátor, tiskárna. A těch věcí, nebo kromě té knížky, je možný si na Doniu v těch odměnách pořídit třeba knížku v elektroformě, knížku v audio, kterou se budu taky namlouvat já, protože už jsem namluvil dvě knížky pro takový amatérsko-profesionální nakladatelství Štimy audioknih a chci si namluvit i tu svoji. Taky se můžeš stát čestným přispěvatelem knihy, uvedu tě na konci v tom seznamu lidí, kteří chtěli stát čestným přispěvatelem. Můžeme spolu zajít do čajovny, kde si můžeme povídat o čemkoliv budeš chtít, ale taky si můžeme povídat něco o e-mailingu, o webdesignu, vývoji webu, protože to jsou věci, co mě teďka živí a dělám to pro své klienty. Můžeš strávit hodinu s mou ženou, která sedí kousek odsaď a teď na mě tak jako významně pomrkává, co to má znamenat, že ji tedy prodávám. Můžeš si s ní vlastně povídat o tom, kam bys chtěl v životě směřovat, protože dělá coaching, bude ti pokládat otázky a vydoluje z tebe to, co máš už v sobě, jenom to třeba nechceš ještě vidět, nebo jsi k tomu k té odpovědi ještě nedošla. Nebo si můžeš s ní taky popovídat o tom, jaký je žít s člověkem, který píše a který současně má technické směřování, se tak potácí jako na hraně mezi technikou a kreativitou. Taky jak, že
tak jaký je to s ním žít, a nebo něco o digitálním nomádství, protože mě doprovází na těch cestách taky. Můžeme spolu projít Pardubice, podívat se na místa, které jsou pro mě důležitý, nebo byly důležitý. Můžeme se podívat po místech, které byly důležitý pro vypsanou fixu, které se objevují v jejich textech, nebo se můžeme podívat po historické části Pardubic. No a speciální věc, to je úplně pro největší fajnšmekry, tak to je Mexiko. Můžeš mě se mnou zajet do Mexika v prosinci na 12 dní. Tak jo, tak donio.cz/roman/trivandrum, tam probíhá ta crowdfundingová kampaň a za jakoukoliv podporu bude jak ten Román rád, tak já budu rád. Děkuju. Mějte se fajn.